Po absolvování obchodní akademie v Brně byl krátce úředníkem. Poté ředitelem občanské záložny ve Slavkově u Brna. 1898 až 1918. S divadlem začínal v místním ochotnickém souboru. Vedoucí, organizátor, herec, režisér. V roce 1918 hostoval v Národním divadle v Brně. Na doporučení Jindřicha Vodáka byl o rok později. 1919. Angažován prvním ředitelem nově konstituovaného NDMS Václavem Jiříkovským do zakladatelského souboru Ostravské činohry. Působil zde nejprve jako herec. Vedle hlavního oboru externě též v operetě. Režisér a příležitostný scénický výtvarník. Po odchodu V. Jiříkovského do Brna, 1923. Stál v letech 1923 až 1925 v čele NDMS ve funkci ředitele a šéfa činohry. Patřil k všestranným realistickým divadelním umělcům. Blízkému byly především Moliérovské postavy. Např. Orgon v Tartufovi, 1921. Vynikl i v komediálním žánru. Pseudolus v Plautově taškáři, 1921. Často byl obsazován do rolí moudrých, rozvážných, blahobytných starých pánů, lidových dobráků a bon vivánů. Vlastní herecké zkušenosti využíval i při své režijní práci. K jeho kritiky i diváky oceňovaným inscenacím patřily Pirandellovo Štěpování, 1923, Shakespeareův Večer tří králový, 1923, a Vrchlického Námluvy Pelopovi s hudbou Zdeňka Fibicha, 1925. V krátkém ředitelském období se snažil na základě vědomostí a zkušeností z předchozí profese vymanit NDMS z tíživé ekonomické situace, zajistit mu finanční rovnováhu a zároveň udržet na svou dobu poměrně vysokou uměleckou úroveň jeho souborů, nastolenou v éře Václava Jiříkovského. Přes veškerou snahu i vynaložené úsilí se však jeho záměry nepodařilo v plném rozsahu realizovat. V důsledku vážného onemocnění odešel v listopadu 1925 na zdravotní dovolenou, s níž se již do divadla nevrátil. K 1. únoru 1926 byl na vlastní žádost z funkce ředitele uvolněn a 18. května téhož roku podlehl srdeční chorobě.